Čau lidi, to jsou dnešní videa, tohleto video bude takový ne challengeový, ale ani nějaký vtipy nebo něco. Bude to takový gymnastický, ukážu vám, jak jsem uměla roštěp předtím a jak ho umím teď. A napište mi dolů do komentářů, jestli si myslíte, že se ho zvládnu naučit. Takže předtím jsem ho měla takhle. Teď ho mám takhle. Naučila jsem si to tak, že jsem měla dosáhnout ty nohy. Takhle jsem si je podržela chvilku, pak jsem dala ruce za sebe. Vydržela, natáhla před sebe a pak jsem ten roštěp udělala a ještě pak třeba takhle nebo takovej jakoby úhel a prostě takové různý cviky. Takže se tady jdu na jednu stázku, takže předtím je to takhle a teď takhle. Tam mi to teda napište. Takže tohle video je krátký, jenom takový gymnastický a doufám, že se vám video líbí.